I my přejeme dobré ráno. Všechno to, Ivet, co si řekla, to znělo jako pohádka. My jsme se to tady užívali. Každopádně, my jsme se sem moc těšili, protože do českého ráje cesta příjemná je. Dudlaj, dudlaj, da. A my už tu vítáme Alenu Matějkovou z místního infocentra. Vítáme vás, dobré ráno. Hezké ráno. Aleno, pojďme začít historii Železného Brodu. Dobré ráno. Historie Železného Brodu sahá až na přelom 11. a 12. století, kdy zde obchodníci, kteří putovali do současného Německa a Polska, usazovali u řeky Jizery. Takže ta osada v 11. a 12. století se jmenovala Brod neboli Brodek. A až... Proč železný? A až později, na přelomu 14. století, když zde začala těžba železné rudy, tak jsme získali i přídomek Železný. Takže od té doby Železný Brod. Tak to máme Železný Brod. Proč se Nová Paka jmenuje Nová Paka, to radši řešit nebudeme, protože to by jsem tam zjistil, že tam máme bydlet s Hankou, Nová Paka. Ale vrhneme se na český ráj. Je to tady nádherné, je tu spousta míst, kam by všichni ti, co právě teď sledují s ním Není znovu, mohli zavítat. Ale proč je český ráj český ráj? Tak říká se, že název Český ráj vznikl někde na přelomu 19. století, a to když lázeňští hosti z lázní Sedmi horky považovali to okolí okolo Sedmi horek jakoby ráj na zemi. Měli tam spoustu rozmanitostí a vlastně odpočinku, zábavy, takže jim to tam připadalo jako na pozemském ráji, takže od té doby Český ráj. Ale no, co zajímavého nabízí Železný Brod? Železný Brod se prezentuje jako město skla, takže hlavně ty sklářské firmy, kde se můžeme seznámit jakoby s ukázkou řemesla, ale potom je tady i spousta vyhlídkových míst. Je tady Libigova vyhlídka, kterou si nechal postavit baron Libig, aby se mohl dívat na svoji prosperující firmu. Potom tady máme Šibeniční vrch s vyhledovým místem. Tam vlastně byla v roce 17... Já se omlouvám, to zní hrozně. Šibeniční vrch s výhledovým místem zní hrozně. Pojďte na Šibeniční vrch a rozhlídneme se. Ale věřím, že to určitě krásné místo. Určitě ano, byla tam pouze jedna jediná poprava v roce 1744 a od té doby tam je jenom prostě to místo je ohraničeno takovou kamennou zítkou, je tam lavička, deštník a je to opravdu příjemné místo, když vylezete na ten kopec a rozhlédnete se, tak máte Železný Brod jako na dlani. Takže pro toho preferujeme, ale určitě, když budete chtít vidět nejen do Železného Brodu, ale i na to širší okolí, tak doporučujeme vyjít na poušť a tam je kaple u kostelíka svatého Jana Nepomuckého, nebo kaple svatého Jana Nepomuckého. Takže další krásné místo, které v Železném Brodě stojí za to navštívit. Co si máme představit pod pojmem poušť v českém ráji? No, každý si právě myslí, že tam máme velbloudy a oázu, ale ano. Není tomu tak. To místo se tak jmenuje, protože tam dřív žili poustevníci. Takže na poušti, když se zeptáte někoho v Železném Brodě, tak vás vždycky pošle vlastně ke kapli svatého Jana Nepomuckého. To je ale zajímavý. Takže vy tu máte i poušť. Co dalšího se dá ještě vidět v okolí Železného Brodu a v českém ráji? Tak je tady spousta skalních měst a městeček. Patří mezi ně třeba Besedické nebo Betlémské skály, ale nejznámější a asi nejzajímavější jsou Klokočské skály. Protože když půjdete po žluté turistické značce z Klokočských skal a za Rotštejnem mírně odhnete, tak dojdete až do jeskyně Postojná Amerika a ta je ve své podstatě jakoby největší v České republice, protože má rozlohu až 300 metrů čtverečných. Jaké volnočasové aktivity nabízí Železný Brod a okolí? Tak je tady spousta turistických a cykloturistických tras značených, takže určitě pro ty lehký turisty a nenároční cyklisty úplně super. A potom v okolí jsou různý takový ty půjčovny, kde si můžete zapůjčit rafty a vydat se na řeku Jizeru, protože tam má dobrou sjízdnost, takže určitě vodáctví je tady u nás taky rozšířený. A teď nově ještě byla otevřena cyklostezka Greenway Jizera, která vás z obce Líšný, což je odsud zhruba 5 kilometrů, doveze až do Turnova. Já si myslím, že tady v českém ráji musí být nádherný podzim. Vlastně za chvilku začne zlátnout listí a ty procházky kolem skalních měst, to musí být nádhera.
Určitě, skalní města, kde prostě jsou různé průchody, vyhlídky, stojí za to. A jak už jsem zmiňovala, Klokočské skály, neříkám, že je preferuju, ale mají své kouzlo. Každopádně směrem na Malou Skalu jsou ještě Suché skály, ty jsou zase spíš pro horolezce, ale i obyčejný turista si tam najde to svoje, aby se mohl podívat. Pod Malou Skalou je potom ještě takový menší městečko Drábovna, tam zase žili Drábové, takže i tam si myslím, že člověk se hezky projde a najde něco inspirativního. Co rodiny s dětmi? Máte nějaký top tip pro rodiny s dětmi? Pro rodiny s dětmi doporučujeme právě tu Greenway Jizerum, protože tam ve své podstatě, i kdyby ty děcka jeli na koloběžce nebo jenom tak běželi vedle kočárku, tak se jim tam určitě nic nestane a je to příjemná procházka podél řeky. A bezpečné místo, to je to nejdůležitější, co rodič chce slyšet. Prostě tady u vás v Českém ráji, konkrétně v Železném Brodě, si přijdou na své všichni cyklisti, pěší turisti, i ti, co si chtějí třeba jezeru sjet na raftu. Tak my moc děkujeme. To je Alena Matějková z místního infocentra. Aleno, děkujeme. My se s vámi pro tuto chvíli loučíme. Samozřejmě Snídaně na cestách pokračuje a před 7 hodinou se můžete těšit na Karla, který vám představí jedno skalní město, konkrétně Drábské Světničky. Na viděnou.